Střední školy jsou zřizovány Středočeským krajem. Město Čáslav zřizuje základní a mateřské školy. Nicméně, my jsme nesmírně rádi, že zde střední školy působí, máme jich zde poměrně hodně. Tato škola je velká škola, má velký význam pro Středočeský kraj a myslím si, že bude mít i v budoucnu. Věřím tomu, že to své uplatnění si tady zachová a bude mít dobrý zvuk ve Středočeském kraji. S panem ředitelem Mikešem se v průběhu roku potkáme, vyměníme si zkušenosti, jak škola funguje, co by případně město mohlo pro školu udělat, čím by mohlo přispět. A já jsem jenom rád, když město Čáslav může nějakým způsobem škole pomoci, protože jsme rádi, že zde působí. Ty základní školy a ty devítky, osmičky, které tady byly, mohly si utvořit názor na to, jaká škola je, jaká bude, co se tady bude dělat, jak bude probíhat výuka. Byla to prezentace prostě školy a myslím, že to budou opakovat pravidelně, protože to mělo, myslím, úspěch. Tahle akce má hluboký smysl. Je dobře, aby děti věděli, do čeho jdou, co by je mohlo čekat a aby měli možnost se seznámit s tím, co případně by mohli studovat. Je tady poměrně hodně dětí, co jsem měl možnost je vidět, tak mají poměrně velký zájem nejenom o požární ochranu, myslím si, kompletně o celou dopravní školu. Je dobře, že takováhle škola je tady v nejbližším regionu. Proč jsem tady, tak jednak jsem závodník, jednak díky škole, která tady je, tak jsme úzce spjatí, že já jsem se vyučil na mechaničině a přesto jsem přestoupil potom do závodní činnosti jako takové. Kresta, tak ten to je tak správný chlap takový, ještě nám dal ty podpisy. Pravý závodník musí být automechanik, to je alfa omega všeho. Poznat a pochopit auto je základ každého závodníka. Žáci z různých škol základních si mohli prohlídnout modely aut, na kterých ve škole pracujeme. Jako celková akce se mi líbila, je to pěkný, je tu hodně lidí, policajti, mogul, tu je hasiči přijeli Středočeský, což se mi líbilo. Oni byli zvědaví, tak jsme jim ukazovali výbavu městské policie, čili Dräger drug test, Dräger na alkohol, automatický externí defibrilátor, majáčky na auta, které jsou vlastně přenosné při dopravních nehodách, zejména v těch nepříznivých podmínkách, aby bylo vidět zdůraznění, že se něco děje na vozovce. Na vstupenkách z druhé strany byly vždycky čísla a my jsme losovali, bylo asi 5 losování a vždycky 5 až 9 výherců jsme losovali, takže mohli vyhrát buď model Octavie nebo různý sladkosti. Máme tady 4 vozidla, máme tady 2 ukázky na vyprošťování zraněných osob zavarovaného vozidla. Spolupracujeme na tom i s Českým červeným křížem, který tady je. Když se přejede na místo, v první řadě se provádí zjištění, jestli teda jakýmu došlo zranění, a potom se musí provést protipožární opatření a jednotka se připraví na to, pokud je to nutné, že začne vyprošťovat pomocí hydraulického vyprošťovacího zařízení. Určitě mě strašně zaujalo to, jak v podstatě hasičská technika umí rozštvrtit auto na malé kousky, a myslím si, že zrovna tohle je věc, kterou běžný člověk jen tak nevidí. Pokud ten student dělá požární sport, angažuje se u dobrovolných hasičů a pak přijde k profesionálním hasičům, tak určitě je to vidět na něm. Měli vlastně za úkol co nejrychleji napojit ty hadice a doběhnout jakoby k cíli. Tím pádem museli jakoby nasát vodu, všechno propojit, aby vlastně se voda dostala až na konec té hadice a mohli vlastně hasit to, co by bylo potřeba, že jo. Tady měli prostě rozeběh možný jak hasiči, tak i ty studenti, kteří tady předváděli ten útok hasičský. To prostředí udělalo hrozně moc, ty děti se mohly rozlehnout do řady a mohly to všechno sledovat. Já si myslím, že na to, že na to měli jenom týden, že to prostě byla paráda, byli rychlí, šlo jim to, povedlo se jim to, potlesk si zasloužili. Můžou mít už teď v současné době představu o tom, jak to probíhá u dopravní nehody, jak to vypadá, když opravdu
se pospíchá, když se hasí, co se všechno může stát. Kluci tady padali, že jo, prostě mokro. Jsem rád, že se podařilo tady v dopravní škole v letošním školním roce otevřít i obor požární ochrana. Myslím si, že to je velice přínosný nejenom pro ty žáky, ale i pro profesionální hasiče, potažmo dobrovolní hasiče nebo i další složky integrovaného záchranného systému, policii, městskou policii. Hasiči sem určitě patří, má to nějakou spojitost s ostatníma oborama, protože já nevím, kdyby třeba auto hořelo, tak oni potřebují vědět, kde elektrika, že jo, aby nevznikla nějaký zkrát a podobně. Každý požární, každý hasič by měl znát tu techniku základu tak, aby dokázal vyhodnotit, jaký to může mít potom ten důsledek, čili určitě dobrý nápad, dobrá věc. Uchazeči z tohoto oboru, kteří vlastně ukončí maturitní vzdělání, tak samozřejmě budou mít při výběrových řízeních uchazečů, kteří se k nám hlásejí, tak určitě plno plusových bodů, protože už ty základy budou samozřejmě mít. Pokud někdo má zájem k nám nastoupit, tak jsou proto předepsané kritéria. Musí ten člověk splňovat plavání například, 200 metrů, běh, je to zase daný podle tabulek, podle věku, věkové kategorie. Je to tady zaměřený nejenom na všeobecnou techniku a další věci, ale hlavně i na sport, na fyzickou připravenost, což vlastně u profesionálních hasičů potřebujeme poměrně značně. Brali se lidi, kteří byli hlavně především vyučení, že jo, měli vojnu za sebou a tak dále. Dneska se to trošku všechno změnilo tím, že vojenská prezenční služba už neexistuje, tak si myslím, že tohle to asi by to těm lidem mělo teda ta škola něco dát. Když jsem to slyšel poprvé, tuhle myšlenku, tak jsem byl docela překvapený, protože mě vůbec ani tohle nenapadlo, že by dopravní učiliště mohlo poskytovat obor požární ochrany. Na druhou stranu myslím si, že to je určitě dobře. Právě takové obory, které jsou schopny přitáhnout mladé spoluobčany, kteří se tomu věnují, jsou velmi potřeba a zrovna tato oblast je velmi důležitá pro náš stát, protože je součástí integrovaného záchranného systému a stát na tomto staví a myslím, že bude stavit i v budoucnu, takže věřím tomu, že to uplatnění je velké. Tenhle obor není po republice tak rozšířený. To spektrum žáků v podstatě je pomalu z celé České republiky, takže i na tohle to můžeme být jako město Čáslav hrdí. Česká republika prostě odborně technicky vzdělané lidi potřebuje. Působí zde řada průmyslových firem a ty se potýkají s tím, že nemají dostatek technicky a odborně vzdělaných pracovníků. Takže pokud školy tohoto typu budou prosperovat, budou produkovat šikovné, mladé, nadějné technické pracovníky, tak to bude jenom dobře a bude to ku prospěchu České republiky. Dáváme příspěvky jako Středočeský kraj na to, kdo studuje. Máme dostatek finančních prostředků, aby jsme podpořili právě to učňovské školství, takže to je ta naše doména, kterou bychom se chtěli vydat. Tím, že škola vlastně v posledních letech nabídla několik nových oborů, tak si myslím, že to je důkaz toho, že nestagnuje, ale že naopak se snaží jít jakoby vstříc té poptávce, která na trhu je. Ty studenti si teprve teď, ty, co nastoupili, uvědomujou, co to obnáší. Hoši tady hovořili, a proč musíme útočit? Já říkám, protože když někde hoří, tak prostě musíš pospíchat. A tohle je právě ten důvod, proč vy tady cvičíte, abyste to měli co nejrychleji. Protože spojit ty hadice umí samozřejmě každý, ale ta rychlost je tam taky podstatná. Jde o život, o zdraví, o majetek.